jsou tady. Od věže ke mně. Jde dovnitř. Hit. U věže. Jdu blíž k tobě. Ok, utíkal pryč, můžem zapálit zase. Na spart pistoli, že? Ne, ok. Myslím, že se schovala ještě. Stane asi kony. No to bílý a oranžový. Ok, to... Tvar, no je vrach, nevím. Jo, v bráně. Byly story. No, spadl jsi tady až já budu zastavit. Nevím, kde je přesně, ale... Doprava. Hit. Koda. A můžem se na něj vykašlat, no? Bude dělat bose. Takže tady hantit někde. Tak, vevnitř. Utíká. Dead. Okay. To mu zda lako nedoutíkalo. Na headko, I guess. Jo. Tady přede mnou. Tady, přímo to. Radat. Mám tady trošku situaci se psama. Má je furt venku. Já je furt za veži, ale to nevím, jestli je ten. Dávaj se do lesa. Zapomneš. Jeden je na vozíkách, kde stal hit. Já se to mám oranžový, já to mám oranžový. Mám si ještě jeden tým vzali. No a jdu, to tam pryč, jako do zadě. Já to oranžový, takže někde sedí v nějakém buši a čeká. Okay.
No, tam něco hoří, takže tam... Oranžový. Parna. Zasitklo tady. Mrtvá, je to bílé? Pokejde, jestli to... Oranžový. Z toho směru někde? Tady je realizátor, nebyl jim brok. Kriste, tak enojím květ, ten brok. A změtěle. Řekni mi, že ho zabiješ, jestli ho zabiješ, nebo se zabije. Už se, vy to, zabil. Já jsem tady chyba. Na to pod mě. Proběhl kolem toho paralu, kde jsem kempil, tam možná už tam nejsem. Druhý za ním běží. Dva hity má. Já jsem dostal hit. Tady jeden. Tebe to někde slupnul asi, ne? Jo, pro mno. Zatřu ajíčka. Tady pro mno. Krváci. No, no. Co měla? Mořina. Sever od nás, to tady za to zazdí. Stažená, ne? No, teďka je 315, co to vidí. Maria. No. Tam ještě není vůbec slyšet, že? Utíká. Teď. Asi panik nám je zkouší někdo tady. 600. Jsou tady pro dva. Máš konec tě hit. Kde je jeden? Tady. Nevím, kde byl. Ale mám se hnedka. Tady leží pod tou lampou. Stola hit.
Vybízila. Ok, no. Stala hit. Dead. No, jeden druhý je. Dead. Je to dostalo za, okay. Za kartem. Druhý za ní. Druhý hit. Tough hit. Nice, ještě 4 plus. No to je skrz zeď, takže. Nic, mám blackroundu si. Jeden je vpravo, druhá šla doleva. No, ten byl celkem velký. No. Vozíky, no, vpravo. To by bylo vpravo, ale nevím, že to bylo. Ne, je, vlevo. Okay. Teď když se tam byl. Okay. Tam kde se teďka. Na cestě hit. Dolč. Díky, já s 0 hitů. Vyřešeno. Tak, vyměním loadout. A, zní dobře. Hey, I hit something. Fuck, dám to na tak. Jedna tečka, 280. Se přibližuje mu na zákeše, ale že... No, co, co tím bys kousnu? Já už je blavo, 225. Hit, přibližuje, blavo. Jsou dva nebo jeden? Dead? Červená, tady přímo u mě. Mhm. Hit. Oh, okej, okej. Jsem ti to málem blokl, sorry.
Co to bylo teďka s tím aprkatem se tam tady předvádíš, ty vole? Aprkat, no? Už tak nehraješ. Ne, nemůže, to by byla nula za chvilku.